V současné době, teď jsem tady před chvílí publikoval, budete tady mít ve městě 3 série Lapkeši, pokud jste zdejší nebo z blízkého okolí, tak to jsou série, které tady zůstanou. Série Lapkové Anolibry je série dočasná pro potřeby block party a potom máme tam vzadu prádelní šňůru, kam všechny lovce zdravím, kde jsou reinkarnované lapkové série z mega eventu Santiny 2023 a Žižků Palca 2024. Jinak pokud se podíváte tady po městě nebo si projdete ty série, budeme rádi, když se tady ještě zastavíte na 12. hodinu, kdy budeme mít slavnostní zahájení, přijde se za námi podívat pan starosta, přijde za námi kastelán státního zámku Duchcov. A pokud byste měli zájem, máme připravený eventový balíčky, na který můžete se slevou navštívit jednak tady vyhlídkovou věž Husova sboru, to je ten kostel tady hnedka vedle. Doporučuji, dokud je hezký počasí, ty výhledy jsou krásný, protože Duchcov se nachází, já tomu říkám, to je trochu taková díra mezi pohoříma. Duchcov má nadmořskou výšku asi nějakých 220 metrů a na jednu stranu, vlastně na tu severní, když byste vylezli nahoru, tak se vypíná pohoří Krušných hor, jsou kopce, které dosahují výšky těsně po 1000 metrů nad mořem a na druhou stranu zasahuje Český středohoří. To jsou takový ty ostrý kopce sopečného původu, s nejvyšším kopcem Milešovka, který má tuším 860 metrů nad mořem. Já se musím vrátit k tomu zámku. Na eventový balíček máte nárok na slevu na vstupním a od pana kastelána dostanete jako dárek moc pěknou publikaci o rodové galerii. No, teďka koho, tyjo? Waldsteinu. Tady na zámku, takže určitě doporučuju, jsou tam termíny 10. hodinu nestihnete, jsou tam ještě nějaký volný termíny od 11, od 2 a od 3, tak se poptejte u nás na stánku. Jinak tam máme spoustu CVGček, nějaký dřevěný kojiny tam jsou. Přijďte si, trvobagy tam jsou k dispozici, tak se přijďte podívat a jinak přeju příjemnou zábavu a hezky si to tady užívejte.